Ahoj lidi, tady, budeš se usmívat. Usmívej se na video. Já se usmívám. Ale on, aby se usmíval. Já se směju. Dobře. Ne, ještě diváci uteknou. Uteknou? To je čeština, kámo. Uteknou. Utečou. To spolu utek a teknou. Teknou? Uteknou. OK, tak jdem na to. Brácho, usměv hlavně. Směj se. Ahoj lidi, tady, Stáňa. A Jura, ty vole, brácho, takhle by to nešlo, sunej to, no, takhle je to. A Jura. A Jura, wow. Dneska tu máme další díl Yoga Challenge, opět ve třech lidech a teď to bude ale speciální, protože budeme dělat tyhle ty cviky po celých Říčanech na různých zvláštních místech. Máme tady zákaz vstupu, obmotáme to, aby nás nerušili. Jo. Ale ne nás, ale budeme obotávat místo okolo... Počkej, dobrý. Helmu dneska potřebovat nebudu, au, asi doufám. Jo, budeš, když se tam spadneš a dáš si do hlavy. Tak já si ji teda bezpečnost především. Já si ji radši teda zase nasadím pro jistotu. A my doufám, že se vám video bude líbit. Nemáte na výběr. Kvůli tomu mrznu. To je zima? Já jsem nemocná. Ale není zima vůbec. Jak není zima? Je krásně. Čím? Tím, že jsme venku. A cviky si budeme ukazovat na tomhle ultralehkým noťásku od firmy Acer. Právě jsme s nima totiž navázali spolupráci, každý z nás jsme dostali jeden ten skvělý Acer Swift 5, který váží pouhých 970 gramů, což je méně jak jedno kilo. Má procesor Intel Core i5 nejnovější generace. Má dotykový 14-palcový IPS Full HD display. To znamená, že má věrné barvy. Notebook má váhu méně jak 1 kilo a to pouhých 970 gramů. Je to tím, že má tělo z hořčíkové slitiny, která je lehká, ale přitom neskutečně pevná. Má rychlý 256 GB SSDčko, na kterým je operační systém, takže se budou rychle načítat veškeré soubory a programy. Na baterce vydrží až 8 hodin, takže na něm můžete pracovat celý den bez nabíječky. Má podsvícenou klávesnici, 3x USB port a jednou HDMI port pro monitor. Já jsem dala pasku. Taky dobrá práce, Stáňo. Medaily dostaneš. Píš mi ten noťas. Já děkuju. Koukejte na to. No, Stáňo, co si myslíš o tom noťásku? Je pěkný. Ano, je modrý. Ale to ještě není všechno. Cviky budeme dělat v kostýmu Deadpoola a v kostýmu Spidermana. Batmana. Jo, to je Spider-Man. Mě pozráš Spider-Mana od Batmana, vole. Tak teda Spider-Man a Deadpool. Já doufám, že nebudu ten kůň. No a co myslíš? No jasně, že ne, budeš. Ne. Tak ty budeš mít aspoň přilbu. Přilbu. Opatrně, nerozdrž. Já jsem Deadpool. Spider-Man má potíže s oblíkaním. Hovno vidím, totální hovno vidím. Asi. Dobrý lidi, teď tady máme první challenge a budeme dělat na pingpongáči tuto challenge. Challenge! Stáňo, pojď k nám! No, pojď. Takže musí... Ne, o tom to není. Je to o tom, že když tě držím tady za ty kosti, tak ty máš těžší hlavu, ty letíš dopředu. Pojďte! Na rovný nohy, brácho! To dáme, počkej, ještě jednou. To ne. Dobrý. Já hned padám. Spider-Man, jsi šlama, ti řeknu. Pojď ven! Jsi šlama! Kvůli to bychom to nezvládli. Tohle teď budeme dělat. Lidi, podle mě jsme měli začít tímhle cvikem, protože to, co jsme měli předtím, bylo moc těžké. A hlavně na ping-pongáči, to je fakt nebezpečný. A Spider-Man se bojí vejšek, asi. My se sem nevejdem. Jsi tlustej. No to ty vole, já jsem úplně na kraji. Stáňo, no. To bolí. Dobrý, máme. Ne, máme. Kurňa. Počkej, ty tady nemáš. Ale mě nebolí, ale dáme to na zemi ještě. Takhle dopadají superhrdinové, co nevykrádej banky. Jo. Nemáte peníze, YouTube money nějaký, lajky, něco mi dejte. Jo, to půjde. Jak to půjde? Ale Stáně, jdi trochu dál. Zapřem nohy, pojďme. No, a nemáte ale napolí kolena? No, to se napne tím, jak to zvedneme přece. Tak dobře, tak dáme nohy nahoru. Držte.
A pojďte. Udělej stáně ruce. Obě ruce před sebe. Já. Tak takhle aspoň za prstě. No pojďte, pojďte. Ale tak kde máš tu ruku, brácho, ty vole? Ty vole, tak co děláte? Ruce. Ruce. Pojď staň, kousek. Pojď. Jo. Ne. Tak brácho. Jo. Yes. Jo. Yes. Jo. Máme. Máme. Už nikdy víckrát. To je porod medvědě, to hej, zvládnem tohle, bráko? Mezi regálama. Já vůbec nevím, co ukazuješ, ale jdem na to. Hej, to je můj... To je moje fotka. Dobrý. To je můj merch, tohle. To je tvůj merch. Wow! Jak jsi to udělal, kamaráde? Hlasujte dvojička, jaký cvik se vám líbil nejvíc. Jdem na to. Hodně rovný záda v nich. Tak, rovný záda. Dobrý brachon? Jo. Chyť balans. Když mám. Tě dropu. Mám. Já tě nesmím držet. Toho. Nedržíš se, Stáňo? Ty se nedržíš? Ne. Máme to? Jo. Tak skoč. Dobře, ty kámo. Máme to. To už jsme měli. Jo, už jde. Dobrej, hele, Spider-Mani, odsaď. Jedem, šli na to. Tak jo, jsme na Říčanským nádraží vlakovým a budeme dělat tuhle tu pozici. Stáňa leží, aha, já ležím na ní, aha, a držím tebe ve stojce. Zvednou tebe. Dobrý? Držíš mě, Stáňa? Dej to víc na šířku, ty máš moc blízko u sebe. No, pojď. Ramena chyť. Já se bojím, že spadnu na sebe. Dělej. Já, Martin, zvedni nohy. Zvedni nohy. Jo. Ty vole, to není ono. Zkus jít dolů, brácho, ty. No, vypadni. Jo, to je ono, ne? Čekaj, já si stoupnu na tvojí nohu, jo. Uh-huh. Tak tři, dva, jeden. Počkej. Ještě jednou. Ne! Počkej, něco je špatně. Bacha! Ty krása! To mohlo dopadnout špatně. Dobrý, máme to? Nevím. No, měli jsme to chvilku. Chvilku jsme to měli, jo! Líp to nedáme, co? Ty jo, ale ten první pokus byl lepší, podle mě. Ten první? Přesuneme se zase někam jinam. Jsme na náměstí v Říčanech. Ježišmarja, tenhle ten cvik, jo. Bude to zajímavý. A hádejte, kdo bude zase nahoře. Já tohle nedám, já jsem Deadpool. Co tady je? Tak brav, dělej. Já už nemůžu. To sedl jsem si. Co děláš? Co to je? Ono mi tady tlač, tady se mi to úplně rupe a ono ještě mi máš tady tlačit ty, když mi to tady úplně se zničí. Sedni si už, dělej. Pada! Tak co je? Nohy dávám. Ne, nedávej! Dávej! Nedávej, já se bojím! Jo, máme to, se jo! Stáňa se z toho p***kám, to je to úplně smrdí. Kamo, nesvadí to na mě, to jsou ty. Brácho, drží za záda. Za záda. Tak, jo, máš být na jeho rukách. Já mám být na jeho rukách. A já mám mít nohy na bráchových nohách a svý ruce na rukou někoho, kdo tady neexistuje. Co to je? Počkej, co? On je tlustej hrozně. Tak dělej ty nohy, zvedni. To nejde, to bolí už. Teď mi vtlačíš tomu. Máme to. Tak brácho, pusti ruce.
No napadá. Opust ruce. Stáně, koukej mu na k***. Dobrý, koukej mu na k***. Držíme? Pust ruce. Pust ruce. Ne, co špatně. A koukala si mu na k***. Ano. Tam máš mít holeně. Já vím, já se počkej, holeně. Pane bože. Stáně. Holeně. Až teď tam mám. Pojď. Máme to! Ne, stáňu, zvedni hlavu. Dobrý! Máme! A můj ksicht! A máme tu třetí a poslední cvik na náměstí a to je tohle z toho peklo. Budu mít noční můry z tohohle videa. Co ty lokty, sakra? Teď jako mám jít nahoru. Jak? Lokty. To nevíš právě. Jak se mám dostat nahoru, poraď? Preco? No. Tak jsme se museli přesunout k nějaký překážce, aby to vůbec bylo realizovatelný. Ty vole, počkej! Tak pojď, brá. Ty vole! Mám jde do nemocnice spíš Deadpool, ty vole. Pak je to hlavnej Deadpool. Na pásku jsme zapomněli. Takže ji tu asi necháme a jdeme natáčet další pozice. Jsme na věznici říčanský, která se asi nikdy nedostaví. Viděli jste někdy Deadpoola, co nosí merch od Enjoy the Movement? Takže enjoymovement.cz můžete nakupovat taky, ať jste dobrý Deadpoolové. Dáme tady dva cviky lidi. První bude tento. Běž blíž ke stání. Stáňo, běž blíž k Jurovi. Jdem, jdu, lezu. Přemýšlím. To jsi si vybral dobrou pozici na přemýšlení. Dobrý, máme to asi. Já budu mít mobil. O, tohle dáme. To v životě nemůžeme brácho, dát. Brácho, ty to umíš. Tohle nahoře nedá. Dobrá, já budu tohle. Cože? Stáňa má být. Čekáme na tebe. Jasně, já mám být nahoru. Jste se zbláznili. Dej ruce k sobě oba. Tyhle, pojď zkusit jít dolů, já to... Nechápu. Hej, jak tam mám jako vylíst? Počkej, mě už bolí stehno! Pani Jura, pojď! Vážně jsme to dali? Já už nemůžu, já z toho porodím. Fakt to nejde se dostat nahoru na záda a dělat tu blbost ten frog stand, to je fakt šílený. Když brácha držel stáňu, to je v pohodě, ale nahoru se dostat, to potřebuji žebřík. I když jsem Spider-Man, tak potřebuji žebřík. Tak lidi, tohle je konec videa, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak... No lajky, hodně lajků. Přesně tak. No a můžete nás sledovat na Instagramech, tady máte naše Instagramy. Ve videu jsme používali notebook Acer Swift 5, dole máte odkaz na něj. Ultra tenkej, ultra lehký. Tak, uvidíme se společně u dalších videí, my se s vámi loučíme, pozdravujte vám a čau. Mějte se hezky a čau.